Vítejte u 6. dílu ze série videí Fakt gramatika. Dneska se naučíme říct anglicky on něco dělá, ona něco dělá, ono něco dělá. Pojďme rovnou na to. He, on, she, ona, it, ono. He speaks, on mluví. She speaks, ona mluví. It speaks, ono mluví. Pod tím ono si můžete představit třeba zvíře. To je v angličtině to it. Takže it speaks, třeba to zvíře mluví. Proč je v tom s, respektive proč je v tom speaks, podtržené to s? Protože u on, ona, ono, když říkáme nějakou činnost v přítomném čase, tak se na konci přidává to s. Další příklad. He drinks. On pije, she drinks, ona pije, it drinks, ono, nebo to pije. He has, on má, she has, ona má, it has, ono, nebo to má. Je to takhle jednoduchý. Teďka už umíte říct, on dělá něco, ona dělá něco, ono, nebo to dělá něco. Vezměte si tušku, papír a napište si krátký věty. On něco dělá, ona něco dělá, ono něco dělá. Tím, že si to napíšete, tak si to zapamatujete a naučíte se to používat v mluvení. A o to jde. Děkuji za pozornost a těšte se na další díl ze série Fakt gramatika.